a nemůžu ve své cestě pokračovat po rutě 40, jak jsem měla původně v plánu. Je tam rozvodněná řeka, kterou se nedá projet. A já jsem musela svojí cestou přesměrovat, takže ze San Antonio de los Cobres v Argentíně se do Kači dostanou po rutě 51. Je ráno a já se právě chystám vyrazit. Každý ráno pojedu do startování motorky, která nemá absolutně žádný výkon a to jsem teprve 3700. Před cestou ještě natankuju. Nikdy nevím, kdy bude další benzína. Complete. Completo. Complete, yes. ¿Qué tal ese viaje? ¿Sola se ido? Yo viajo sola. ¿Qué nivel? ¿Eh? Para 6 semanas en Argentina, Chile y Bolivia. Mira tú. Sí conozco Cachi. Yo cuando era policía trabajaba en Cachi lindo, tranquilo. Ok. Sí. Sí. ¿Quiere ticket? ¿Está bien No, ahí? no lo necesito. Sí. Bye. Chao. Poslední pohled na San Antonio pode mnou a teď už směr Kači. Přede mnou je policejní hlídka a chce, abych zastavila. Hola, estoy bien. Bien, más se dirige Ah, ruta 40 o 51. 51. 51. Ahora trabajar. Muchas gracias. Ptali se mě, jestli pojedu rutou 40 nebo rutou 51, právě protože ruta 40 je zavřená. Ale já se chystám na rutu 51, takže je všechno v pohodě a můžu pokračovat. Ruta 51 je nádherně panoramatická. Ty výhledy jsou neuvěřitelný. Celou cestou mi fouká ledový vítr, chvílema i prší. Honí se tu docela černý mraky, mám strach, co z toho ještě spadne. A už jsem docela zmrzlá, takže se těším do nížin, kde se chviličku ohřeju, než vědu zase do hor. Jdu za mnou. Tak já jsem na cestě z hor do menších hor. Našla jsem civilizaci. Dneska jedu už asi od 7 a je tak 5:30 večer. Takže mě už všechno strašně bolí. Sednu na svoji nádheru a pojedu. Před chvílí jsem sjela z ruty 51 a teď pokračuju po rutě 33. Na cestě do Kači já míjím 4 klimatický pásma a tohle je pásmo deštného lesa. Mám za sebou asi 8hodinovou jízdu a konečně jsem dorazila do Kači.